Pozvání do studia Ponte Reports dneska přijal režisér Petr Svojitka. Dobrý den. Dobrý den. Tak pane Svojitko, vy pocházíte z rodiny divadelníků. Váš dědeček byl slavný režisér Miroslav Macháček, maminka Kateřina Macháčková, tatínek herec Petr Svojitka. Byla tady jasná volba na to, že jste šel na Damu? Ne, vůbec ne, vůbec ne. To byla dlouhá cesta, složitá, komplikovaná. Já jsem teda prohlásil ve 4 letech, že chci být herec, jo. To jsem jako řekl. A maminka byla rezolutně proti a tatínek mi řekl, děli si, co chceš. No, ale takže to bylo takový jako složitý, protože prostě maminka dělala všechno pro to, aby mě to vlastně jako vymluvila. Tak 4 roky to bylo ještě jako... No, ale ona to dělala až do mých 16 let. No a asi vlastně tím, že mě to tak vymlouval, podsouvala mi různé jiné zájmy, takže jsem se vlášť... Co by třeba maminka chtěla, abyste dělal? No tak jsem se třeba jednu dobu jsem se třeba jako poměrně intenzivně zaobíral astronomií. Chodil jsem na hvězdárnu, jako na kroužek a pak jsem vlastně, jako se znal, když jsme byli na Gimplu, jak jsem dělali časopis školní třídní a tak to mě taky jako docela zajímalo, že jsem pak šel vlastně na žurnalistiku, no a ale vlastně mě to furt nějak táhlo jako k tomu divadlu, no, takže vlastně jsem tam nebyl úplně spokojen a šťastný na té žurnalistice a tak jsem si po dvou a půl letech tam řekl, že jako to zkusím, no, tak jsem to zkusil a dělám to, no. No a co maminka na to dneska? Maminka na to dneska, no tak takhle, tam to ještě bylo trošku vlastně moje sestřička, nevlastní Helenka, ale se kterou jsme jako vyrůstali, tak ta byla trošku opačný případ. U ní zase, protože ona byla vnučka, nebo je vnučka Heleny z Matlíkový, jako výtvarnice, tak tam zase všichni tu Helenku odmala chtěli a vedli k tomu, aby kreslila. Mm-hmm. Jako jo. Takže vlastně hlavní dárky, které ona dostávala, byly pastelky a vodovky a pak všemožný prostě kroužky, kterýma prošla. No a nakonec prostě se tomu jako nevěnuje. Věnuje se knížkám, to jo, ale takže vlastně to byl úplně ten, takže vlastně jaké poučení z toho plyne? Plyne z toho poučení, když nechcete, aby prostě vaše dítě něco dělalo, tak mu to doporučujte, když prostě chcete, to, co chcete mu, jako aby dělalo, tak tomu prostě vymlouvejte celou dobu a říkejte mu, že ne. Vy jste ale studoval i novinařinu. No. Dostudoval jste ji? Bakaláře. Vlastně jsem to jsem jako jednu dobu, ukončil jsem 3. ročník na žurnalistice a dostal jsem se na tu Damu a ještě jsem teda jakoby dodělával diplomku, a bakalářskou práci, no, bakalářský zkoušky. Když jsem byl na Damu už. Jasně. A co vaše práva? Protože vy jste studoval práva. Využil jste třeba někdy při práci režiséra právě tu novinařinu? Hodilo se vám to někdy k tomu? No, tak vlastně to bylo dobrá průprava jako pro práci jako s jazykem, jo, pro mě. Že já krom toho, že režíruju, tak jako něco s kolegou Jankou, dramaturgem, dramatikem píšeme hry, takže vlastně proto to pro mě jako bylo dobrý, ale měl jsem ještě jednu průpravu, která se mi hodila, protože já jsem maturoval v roce 90, jo, takže já jsem byl takový, jakoby jsem zažil ten v maturitním ročníku, prostě listopad 89 a tak dále, takže jako já vlastně v ideálním čase takže i proto ta žurnalistika potom, že to bylo jako nový a souviselo to s tou společenskou změnou a prostě najednou to bylo něco, co bylo strašně jako vzrušujícího. No, takže proto ta žurnalistika. A já jsem se tam dostal ještě shodou okolností, jsem pracoval pro časopis Time, ale nikoli jako pro americký časopis Týdeník, ale nikoli jako novinář, ale já jsem jim tady dělal obchoďáka, jo. Já jsem jim tady prodával předplatný a dokonce jsem asi 3 roky byl jejich zástupce, nejdřív pro Československo a pak pro Českou a Slovenskou republiku. No a to vlastně, takže jsem trošku jako pronikl lehce zvenku do toho světa jako toho korporátu takzvaně. Což vlastně toho jako biznisu a toho vlastně psát, jako jak psát jako obchodní dopis a tak. Což se mi potom hodilo, když jsme založili divadelní sdružení CD94 a museli jsme prostě žádat o různý granty a takovýhle věci. Takže to vlastně bylo to, co jsem pak zužitkoval. No. Vy jste v roce 97 byl na stáži v Royal Court Theatre v Londýně. Co vám to dalo? Co jste si přivezl z toho Londýna, co se týče právě takové
nějaké té práce divadelní, režisérské? Tak to byl strašně jako intenzivní zážitek, protože jednak teda potkání jako s britským divadlem, s londýnským, to jednak, což bylo strašně jako zajímavý, a prostě jsme tam každý den chodili do divadla a potkávali jsme se prostě s tvůrcema, s režisérama, s autorama. Tak to byla jedna věc. A druhá věc byla, že to byla taková skupina poměrně jaksi heterogenní, asi 25 lidí z různých koutů světa, z různých kontinentů, který vlastně přijeli na tu stáž a tý se jako účastnili. A časem se třeba z nich vyloupli jako poměrně renomovaní dramatici nebo režiséři, třeba Marius von Mayenburg, což je můj kamarád z těch dob, německý dramatik a dramaturg a režisér taky. No, takže to bylo strašně zajímavé vlastně v tomhletom jako věku těch 25 let vlastně se ad jedna teda potkat s tím londýnským britským divadlem a za druhý teda s těma tvůrcema, který mají podobný zájem nebo chtějí jako jít podobnou cestou v životě, ale jsou z různých koutů světa. Proč mám pocit, že právě třeba v té Anglii nebo konkrétně v tom Londýně je to divadlo mnohem větší fenomén než tady u nás? Tak to já úplně, no, tak samozřejmě to je fenomén veliký, jako londýnský divadlo a britský divadlo, ten systém je jiný, je to prostě obrovská líheň prostě divadelníků, ale já si nemyslím, že u nás jako divadlo není fenomén. Já myslím, že prostě po tom třesku, který prostě zažilo český divadlo v tom roce 89 a 90, protože najednou trošku ztratilo svoji identitu, jo, v těch 80. letech, 70. 80. v té době normalizace, kdy vlastně to bylo poměrně jako utažený a spousta lidí ani jako nemohla dělat, ale mohla se mluvit v určitých dílech, se z velné části prostě blbý jako sovětský hry nebo blbý český komunistický hry, tak vlastně ty diváci chodili do toho divadla, ale nejen to, dodal se i jako spousta hezkých věcí vznikla, tak diváci často chodili do toho divadla, aby jako hráli s těma hercema, s těma divadelníkama takovou hru, jakože říkáme různý jako jinotaje, jo? Něco, co už nám dneska přijde úplně komický, jo? Třeba prostě v jedné hře vystupuje postava Gustav Adolf, jo, a už to třeba působilo jako komicky, jo, protože samozřejmě to mělo jako odkazy na Gustava Husáka a Adolfa Hitlera, že jo. Gustav Husák, tím později narozením, to byl prostě prezident a předseda komunistické strany v Československu tehdy, takže vlastně, jo, vlastně častokrát ty diváci reagovali na úplně jako podivuhodný podněty a častokrát se tak jako zvláštně kódovalo. A to vlastně když se hrála úplně blbá hra, která vlastně byla jako plitká a o ničem, tak tohle najednou bylo jako tématem toho divadelního přenosu. To v roce 89-90 vlastně padlo a od té doby, a to byla i taková doba, kdy prostě se chodilo ve velkém divadle, třeba bylo prostě 60 jako diváků a řešilo se co a jak, jako dále si vůbec tomu jako perspektivu, jestli ty divadla vlastně se jako neskončí úplně. No ale to, jak si divadla nějak našli tu svoji identitu, to znamená to, proč tady jsou a proč vlastně je zajímavý, čím oslovujou jakoby ty diváky, a vlastně od té doby, co teda já jsem zažil, tak mám pocit, že ten zájem o to divadlo jako strašně jako roste. Teď samozřejmě bohužel je to pochrumaný tou dobou, která prostě je poslední dva roky. Nicméně myslím si, že Češi jsou poměrně velmi divadelní národ a Praha je vlastně dosti jako divadelní mekou, protože těch divadel se tam je strašně moc. No. A vnímáte to třeba právě i na těch regionálních scénách, na těch oblastních scénách? No jasně, tak je to město od města, jo. Tak já opravdu mám tu zkušenost, že vlastně pracuju od Mostu. V Chebu jsem teda ještě nedělal, jo, ale od Mostu ani ve Varech teda, takže Most je pro mě, Most z Plzní jsou pro mě jako nejzápadnější města, kde jsem dělal, ale dělal jsem až v Českém Těšíně, teď jsem pracoval v Ostravě, ve Zlíně jsem dělal a tak dále, takže opravdu ten, myslím, že mám dost jako přehled jako osobní o tom, jak to v těch divadlech funguje. A
prostě jsou divadla, kde jsou ty herci jako třeba v Uherském Hradišti, a nejen v Uherském Hradišti, to jenom jako jmenuji jako divadlo, kde je těžký třeba jako získat předplatný, jo, kde vlastně, jo, nebo před covidovou dobu bylo, teď jako mají zase trošku jako jiný problémy a tak, ale jo, že to prostě velmi jako rezonuje, jo, a prostě takže myslím, že to divadlo takzvaně žije, no. A jenom k tomu srovnání s tím Londýnem, tak ty parametry tam jsou jiný. My jsme, ta stáž, kterou my jsme měli, byla v divadle, na který já jsem se zúčastnil, tak byla v divadle Royal Court, jo, což je divadlo, které vzniklo v roce, a teď mě nekřižujte, když to neřeknu přesně, ale na začátku 50. let. A vlastně je jedno z mála divadel, které jsou jako státní divadlo nebo podporované jako ze státu, a vzniklo čistě proto, aby podporovalo jako nový dramatiky a vznik nových her. A vlastně tato věc způsobila, jo, takže vlastně tam kdokoliv může napsat hru a teď to projde tím procesem nějakým a teď vlastně tam jsou dramaturgové, který lektoři, který pomáhají tomu autorovi to jakoby zlepšit nebo dovíst jako do té premiéry a nebo k tomu dobrému tvaru. A opravdu ta vznik tohoto divadla způsobil ohromný boom v 50. a v 60. letech jako nových her a dramatiky a tak dále. No, takže třeba to byla strašně zajímavá zkušenost vlastně a s mnoha těma autorama jsme měli prostě šanci se potkat, jako byl Harold Pinter nebo jako byla Sarah Kane, která ve velmi mladém věku krátce vlastně po té, co ona tam vedla nějaký seminář, tak bohužel spáchala sebevraždu, že to byla velmi citlivá duše. No, takže to třeba mě jako tam fascinovalo, jo, ten jako boom té nové dramatiky v době, kdy u nás to bylo úplně v plenkách, jo, kdy vlastně tolik nových dramatiků nebylo. Teď už si myslím, že jsme daleko dál, jo, jsme o 25 let dál. Tak pojďme se posunout tedy i do té současnosti, ano. Jenom ještě rychle. Vy jste dlouhá léta působil jako umělecký šéf městských divadel pražských, ano. Ale už tam nejste? Ne. A kde působíte takhle ještě někde, nebo máte vyloženě takovou volnou nohu? Teď mám dobu volné nohy. Já jsem byl 4 roky umělecký šéf Kladenského divadla, pak jsem byl 12 let šéf městských, ale pražských, no tam vlastně došlo k výměně vedení, no takže my jsme po 12 letech odešli a jako já jsem teď si zvolil tuhle cestu, která mi vyhovuje, protože vlastně se můžu víc jako koncentrovat na tu režijní práci a není to jako, že bych podepisoval ty faktury. No. Tak pojďme do Mostu, kde tedy jsme. Vy jste tady režíroval například Prokletí rodu Baskervillů a Nepozor zlý pes, Sluhu dvou pánů, Postřižiny, třeba Tajný deník Adriana Moula. Podle čeho vy si vybíráte ty tituly? Že budete tedy, jo, tady na to kejvnu, anebo naopak, když vám někdo něco nabídne a vy řeknete, hele, tady to asi ne. Tak to je vždycky nějaký jako proces delší vlastně té debaty jako s uměleckým šéfem, no, s dramaturgií Mosteckého divadla nebo kteréhokoliv jiného divadla. No a vlastně většinou to tak bylo, jo, ale třeba když jsme dělali Sluhu dvou pánů, což je teda vlastně nejúspěšnější inscenace, kterou jsem tady dělal, jsem dělal před 12 lety, hraje se to pořád. Mostecký fenomén Jiřího Krause. To říkám s veškerou pokorou a úctou jako k němu a vlastně k práci Mosteckého divadla. Takže to myslím, že mi Jirka Rumpík tehdy, který začínal být, nebo byl první léta šéfem, jestli se nepletu, tak vlastně řekl, hele, tak já bych chtěl toho Sluhu dvou pánů. Tak jsem řekl, jo, tak dobře, tak Sluhu dvou pánů, ok, tak to zkusíme. No, ale jinak vlastně většinou to je jako o nějaký delší debatě, co by se vlastně hodilo Mosteckému divadlu, co mě by, to vždycky o průsečíku, co mě by bavilo, co mě by se líbilo, jo, kde vlastně si dokážeme představit lidi z Mosteckého souboru, kde by se to nějak jako protlo a tak, no. Jaké hry režírujete nejraději? Jsou to právě třeba komedie, nebo co to je? Záludná otázka. Já vlastně, já mám rád jako různé věci. Není to tak, že vlastně by mě bavilo dělat prostě jenom komedie, nebo že mě bavilo dělat jenom prostě současné věci, nebo jenom klasiku, nebo jenom Shakespeare, to vůbec ne. Mě vlastně baví jako
od každého něco. Mě velmi baví dělat prostě hudební komedie, kterých jsem tady dělal několik s živou kapelou, to prostě mám strašně rád, jako živá kapela na jevišti, to je prostě jako velká věc, když je součástí toho představení činoherního. Nemluvím o muzikále, mám rád takový ty činohry, ale jako se zpěvy, které jsou prostě integrální součástí toho. No, mám rád současné hry, teď děláme teda ty katy toho McDonacha, což je taková černočerný thriller, zároveň komedie tarantinovského střihu, jako to mám taky velmi rád, ale zároveň jsem prostě dělal před rokem v Hradci Králové Shakespeareova Benátského kupce. Od Shakespeare jsem dělal taky několik her, ať už komediálních nebo vážných. A krom toho mám rád věci, které prostě s kolegou Jankou si vlastně vymyslíme a se píšeme a uděláme dohromady jako autorský projekty. No, to je další a co věc, má rád tedy český divák na divadle? Asi bude pražský divák jiný, než právě třeba tady v Mostě, nebo... Tak v té Praze hlavně jakoby ta poptávka je jako větší. Jo? To je prostě to větší město, je tam víc potenciálních diváků. No, ale... to je těžká otázka. Jo, někdy to člověka jako úplně překvapí, že vlastně ty kalkuly většinou jako nefungují, že si člověk jako vykalkuluje tohle, ono něco na sebe chodit, nebo tohle nebude. Jo, třeba jsme dělali dvě velmi vážné věci v divadle Rokoko, což je součást městských divadel pražských, menší scéna. A dělali jsme Kdo se bojí Virginie Woolfové, což budiš, to je jako klasika, ale báli jsme se, jestli tam na to diváci budou chodit. Jo. Vlastně se to stalo obrovským hitem a vlastně to v tom Rokoku jako zastínilo třeba tou návštěvností i jakoby ty komediální kusy. Jo. Nebo jsme dělali věc, která vlastně mě jako překvapila ještě víc, a protože je opravdu velmi jako smutná. To je hra, teda, která bude mít bohužel teď jako bude se hrát naposled, bude mít Dernieru. To je hra, která se jmenuje Otec, současná hra Floriana Zellera. A ta je jedna, která ta hra je výborně napsaná. To téma je vlastně strašně jako smutný, ale vlastně s ním skoro každý člověk dneska už má nějakou zkušenost. A to je hra o člověku, který vlastně u něj je diagnostikována Alzheimerova choroba. Jo? A tohoto člověka skvělým způsobem hraje Honza Vlasák. Úplně jako ne. Myslím, že to je jedna z jeho životních jako rolí. Toho člověka, který vlastně postupně jako odchází a zároveň vlastně tam je vidět, jakoby ten, jak to ovlivňuje tu rodinu kolem mě, jeho dceru, vlastně s čím se musí jakoby srovnávat. A ta hra je velmi silná a stala se taky diváckým hitem, jo? Přestože jako je velmi smutná a vlastně tam na konci lidi pláčou. Takže, ale tak samozřejmě obecně, když je něco veselé a s písničkami, tak to je něco, co prostě po čem diváci jdou, no. No tak vy už jste to tady tak zmínil, už jste nakousnul, aktuálně zkoušíte s Mosteckým souborem inscenaci Martina McDonagha Kati, což je poměrně ale nová hra. Já myslím, že vlastně premiéru měla v roce 2015 v Londýně. Tak, no, je to tak. No, pak se velice záhy dělala tady v Čechách, kde už trošku na to má jakoby činoherní klub a Ondra Sokol, vždycky se nič. Vomet prosinci 2016. No, jak něco napíšeme k Donach, tak to je tam. Tak to je skvělej autor, ročník 70, vlastně jeho první hra, která se tady dávala v Čechách, Kráska z Lenán, tak to bylo úplný zjevení, protože to bylo takový jako, jo, Martin McDonagh je irského původu, ale Londýňan, od narození, že je v Londýně, a on má takovej prostě styl, on myslím, že má, diváci určitě budou znát jeho třeba filmy, on pak vlastně se dal i na filmy, Tři billboardy za Ebbingem se to myslím jmenuje, jo, nebo v Brugách. A je to takový trošku jako drsnej tarantinovský jakoby styl, nicméně pod touhletou jako
pod tímhle tím povrchem se vždycky skrývá nějaký jako vlastně strašně buď to silný příběh nebo silný téma, jo, ta kráska zlenán, to je prostě jako o vztahu jaksi stárnoucí nebo staré seniorní matky nemohoucí, teď je otázka, nakolik ona opravdu nemohoucí nebo se do toho stylizuje, a její 40-letý dcery, která prostě se o ní absolutně stará a vlastně ujíždí vlak jeho vlastního života a teď se objeví nějaká šance, jako, že by vlastně jako si vydala svým směrem, ale znamenalo by to, že tu matku musí opustit, ta matka se to dozví a vlastně to končí jako ohromnou tragédií, že vlastně jí v tom jako zamezí, spálí nějaký dopis a ta matka, ta dcera jí pak umlátí pohrabáčem, jo, abych to takhle jako, řekl v kostce. Tak děkujem, už víme, jak to dopadne. Tak krásku tady nedáváme, proto to říkám jenom, abych to jako připodobnil. Ale přitom je to hra takového zvláštního, vlastně zvláštní poetiky, zvláštního humoru a vlastně nese v sobě tenhle ten, jako tenhle ten silný příběh. No tak, když se podíváme na Marišu, tak, že jo, tak taky tam dojde k mordu na konci, že jo. Vy už jste tady, já vám skočím do řeči, už jste tady zmínil toho, ne, vůbec nic se neděje, já vám skočím do řeči, vy jste tady zmínil toho Ondru Sokola. Ano. Tak než půjdeme tedy k té inscenaci, která nás čeká tady v Mostě, jako ve vašem režijním podání. Tak v tom Londýně, v tom roce 2015, měla obrovský úspěch ta hra. Ano. Sbírala ocenění od kritiky, od diváků. Naopak Ondra Sokol, jaký udělal v tom prosinci roku 2016, tak tam bylo hrozně moc ale a ti diváci nebyli spokojení. Já jsem teda četla, že nebyli spokojení, že jako tomu vyčítali, že tam byly hrozně jako vulgarizmy, které se pořád jenom točily dokola. Že on si totiž sám dělal i překlad, Ondřej Sokol. No jo, jo, to dělá, no. A že právě i co se týče těch dialogů a všeho, že to nebylo úplně vydařeno. Čím si vysvětlujete? Bylo to právě tím, že to špatně přeložil? Nebo... Ježišmarja, tak to bych si vůbec jednak netroufal soudit práci kolegů. A já jsem to neviděl, tu inscenaci. Já jsem ji neviděl. Vím, že ty reakce byly, jo, takhle, já jsem za 25 let u divadla pochopil, že když děláte divadelní představení, tak vždycky se někomu líbí a vždycky se někomu nelíbí. Což je, zní naprosto banálně, ale není, protože si vždycky člověk to dělá s tím, že prostě se to musí líbit všem a musí to být prostě tak skvělý, že to bude líbit. Nebude se to líbit všem, rozhodně ne. A zároveň to nikdy není tak strašný, že by aspoň jeden člověk řekl, že to bylo prýma. No, takže opravdu je to takhle. No a nevím, těžko říct, tak ty vulgarizmy, ano, tak to je věc, která souvisí s Martinem McDonachem jako takovým a nevím, jestli tam si něco jako přidali víc, ale ta hra je vulgární, to, nebo používají se tam vulgarizmy, ale oni nejsou prostě jako samoučelní. Jo. Říkám, neznám překlad Ondry Sokola, protože my děláme jiný překlad, my děláme překlad Ondry Pilného, no a... Tak mi ale tu hru ještě tedy, o čem to dobře, je. Já si jmenuji se Kati. Jmenuji se Kati, no. Jasná věc, tak to, tam budou hlavní roli hrát Kati, ano. Ale pojďte nám ten příběh přiblížit. No, tak teď abych jako nevyzradil, o čem to je, že jo. Teď abych to jako... No, ano, je tam, je vlastně ústřední postava, v té hře se objeví dva Kati. Ta hra se odehrává v roce 1965. Vlastně v době, kdy byl vlastně v Británii zatím dočasně, ale pak se zjistil, že už trvale pozastaven trest smrti. A vlastně je to příběh, no a vlastně ta hra, je to o tom Katovi, který v podstatě byl jakože poslední Kat, což je taková fiktivní postava, ovšem daná dohromady z nějakých jako inspiračních zdrojů, pak tam vystupuje jeden Kat, který opravdu jmenuje se Albert Pierpoint, což je skutečný Kat, který prostě po mnoho desítek let jako to vykonával, skončil, ale o několik let předtím, než to jako, jak si ten trest smrti byl zrušený. No a tahle ta hra se vlastně jako tematicky jako nahlíží ten trest smrti, oprávněnost trestu smrti, to, jak
jak vlastně, že se tam jako dává otázka, nebo otvírá se to celý vlastně popravou jednoho odsouzence, který furt tvrdí, že je nevinný. Jo? A teď vlastně celou tu hru jakoby se vznáší ta otázka, jakoby je to správný? Máme právo správný, rozhodovat přesně o životě tak, přesně tak, někoho přesně tak. A opravdu druhého. To udělal on, opravdu to udělal on, neudělal to on, pak se vlastně, já jsem říkal, že to je thriller, krásné české slovo, thriller, jo, a vlastně pak se tam objeví ten kat, totiž on, a tak to v Británii opravdu bylo, nevím, jak to bylo tady úplně nevím, jak ta ty kati fungovaly, ale on prostě měl svůj živnost normálně, ne katovskou, měl hospodu se svou ženou, kterou teda vedla žena, on tam chodili právě ty lidi, kteří jsou jako chodí k tomu katovi a byl taková celebrita jako místní. No a jednoho dne se tam objeví takový jako divný mladík, který a teď vlastně se tam začnou jako objevovat nějaký indicie, odkazy k té popravě, která jako byla, jestli byla správná, jestli za tu vraždu prostě byl popravený opravdu ten správný člověk, nebo nebyl, pak vlastně se tam zmiňuje, že vlastně na výročí té popravy, že tohle se odehrává 2 roky po té popravě, vlastně se jako stál nějaký zločin, který jaksi vyjevil známky velmi podobný tomu zločinu, za který byl jaksi popravený ten, o niž tomu úplně nevíme, teda jestli byl popravený po právu nebo ne. No a teď najednou řešíme, kdo to je ten, je to teda opravdu, přišel tam teda ten, který měl být popravený a přišel se tam jako vyřizovat nějaký účty, nebo přišel tam nějaký kamarád toho popraveného a přišel tam jako ho pomstít, nebo jo, takže vlastně se tam rozplítá takováhle jakoby story, ještě do toho je namočená dcera toho kata, pubertální dcera, nebo adolescentní dcera, no a vlastně z toho se jaksi uplete ten jako napínavý příběh, který vlastně klade jakoby tuhle tu otázku, nakolik i my můžeme vlastně jako lidi, jako kati vlastně, nebo jako společnost, ale potom ten kat, který je reprezentantem té společnosti, může vlastně někomu jako odebrat život. No, jako. Podařilo se vám zachovat takovou tu atmosféru takového toho skrytého násilí a takového toho hrozivého čehosi v pozadí? Tak to musí posoudit diváci. My ještě nejsme na konci té cesty. My ještě ta premiéra je vlastně plánovaná na 25. února. Takže ano, samozřejmě na tom pracujeme, protože by to mělo být napínavý. No, mělo by to být trošku. A koho hrozivý. Tedy uvidíme v těch hlavních rolích? No tak v té ústřední roli toho Harryho Vejda, toho kata, to zkouší Jirka Kraus. No a vlastně se tam představí takřka celý pán soubor, takže tam vlastně a pak, pardon, chtěl jsem ještě, že vlastně jako jeho partnerku, která je taky velmi, asi bych řekl, druhá nejvýznamnější postava hraje Zita Benešová, takže to myslím, to jsou ty dva, kolem kterých se to hlavně točí. No, ale velmi významnou roli tam má nový člen souboru divadla v Mostě Jan Burda, kterýho diváci už mohli vidět jako D'Artagnana. No, a další mladá tvář, nová tvář, Kateřina Hlubíková, která hraje tu Shirley, tu vlastně tu 15-letou dceru, ano, přesně tak, no, kolem které se to dost točí a jejíž zmizení se řeší. No a krom toho tam prostě hraje Marcel Rošecký, Bohuš Paclt, teď abych na nikoho nezapomněl, Honza Beneš, no prostě v podstatě celý, opět se objevuje jako host Tomáš Vacek, což jsem velmi rád, no takže takřka celá pánská šatna. Nedá se tedy mluvit o tom, že to je příběh, který je podle skutečných událostí. Nějaké ty dějové... Je velmi inspirován skutečnými událostmi. Je to fiktivní příběh, ale vlastně i ty postavy jsou inspirovány reálnými postavami i vlastně jejich uvažování jako nad těmi věcmi tam je, tak jak víme, protože ten Albert Pierpoint napsal i paměti. I o něm byl natočen film Poslední kat.
se jmenuje ten film z roku 2005, jestli se nepletu, o té postavě toho Pierpointa, to znamená ne toho našeho ústředního, ale toho, co vlastně se tam na konci objeví, toho hraje Jirka Rumpík, umělecký šéf. No, takže ano, je to fiktivní příběh, ale vlastně jaksi zkonstruovaný na základě skutečných událostí. Je to teda, vy jste tady řekl, že to je nějaký ten thriller, ale je to vlastně taková detektivka, by se dalo říct. Je, ano. Tak ano. A pojďte tedy pozvat mosteckého diváka. A je to velká legrace ještě. Teď bychom k tomu došli. Pojďte tedy pozvat mosteckého diváka na Katy, kteří tedy až 25. ale aspoň mají ti lidé čas jako v tom diáři udělat to místo. A co čeká mosteckého diváka? No, čeká je černočerná, napínavá černočerná komedie, tak bych to pojmenoval asi. Moc se těšíme, já moc děkuju za to, že jste si udělal čas. Přeji hodně štěstí. Děkuju moc za pozvání, díky. Mým dnešním hostem ve studiu Ponte Reports byl Petr Svojtka.